vás u dalšího videa. V dnešním videu si ukážeme, jak stáhnout a nějaké ty základní věci v Movie Makeru. Dělám to hlavně kvůli jedné nejmenované osobě. No a to by bylo asi k tomu všechno a můžeme se teda vrhnout na to. První, co budete asi nejspíše potřebovat, je asi to stáhnout. Najdete si na Google a napíšete si Windows Live Movie Maker. Windows Live Movie Maker. A kliknete hned na první odkaz, co vám tam vyjede. A tady vlastně je to základní program pro střih, takže pokud teďka se rozhodujete o tom, že začnete natáčet videa, tak tenhle program vlastně je zcela zdarma a je docela základní. Má jenom nějaké základní funkce a tak. Takže kliknete na to Free Download, chvíli počkáte a jo. Dáte ještě jednou. A jo. Uložíte si to. No. Bylo setup Windows Live setup. Prostě. Stáhnete si to, nainstalujete. Já už to mám dávno nainstalované. Už to nepotřebuju. Takže napíšete si Movie Maker. Potom si to najdete. Spustíte. No, to neřešte. A vložíte si tady nějaké video. Já si tady nějaké najdu. Nějaké. Třeba Skywars, co jsem točil. A vlastně ten program vlastně potřebuje chvíli na to, aby ten soubor se načetl. Takže já to na chvilku střihnu a za chvilku budu zpátky. Takže jsem tu zpět po takové kratší pauze a tak teda ukážeme si nějaké ty základy. No, tohle video má 12 minut, prostě tady se vám to načte za chvilinku a vlastně můžete to editovat. Můžete tady přidat hudbu, což já jsem kdysi v tomhle programu stříhal, ale hudbu jsem nepřidával, protože já nedělám žádné timelapsy, ani do pozadí nedávám hudbu. Jo. To je webka. Zaznamenat mluvený komentář, to můžete si dát. To je, no to prostě, že vám to nahraje zvuk. Ahoj! No, tady si můžete tohle přidat. No. Tady k tohle si můžete přidat a vlastně výmout. Tady tohle výjmeme a posuneme to, ale výmout a posunete si to, počkat, no takhle nějak to uděláte a upravit text. Vlastně takhle si to třeba nějak zvětšíte, to je celkem jedno. A napíšete si sem třeba Maxim no, nebo prostě Maxim LP, Maxim, je jedno. No, to je tak zhruba všechno. Dáte si to do nějaké velikosti, třeba 36 a prostě teďka
Teďka jak bude to video, tak prostě, no, bude tam takový úvod, jakoby, a pak normálně začne to video, je to něco jakoby, takové intro, bez zvuku. Můžete si tam teda tu hudbu přidat, což jsem ukazoval, přidáte si prostě hudbu. Jinak tady to ukazují zvukové stopy a tady je to video. Jo. Ahoj, já jsem Maxim a to různě udělá takovéhle věci. Počkejte. Název. No, prostě udělá to třeba toto. Ahoj, nebo toto. Jo, prostě různé ty úvody. Já si to nechám třeba tenhle. Animace. Ahoj. Jo, to můžete, to asi chápete, prostě takový přechod. Můžete to. Ahoj. Třeba toto. Ahoj, já jsem tak, no nějak tak, tady si dáte dobu trvání, třeba, no necháme to tak. Jo, to je různé efekty, s tím si stačí pohrát. Ahoj, já jsem Maxim. Takhle. Ahoj, já jsem Maxim. Třeba černobílé, vítám že by bylo to video. Dalšího. Ahoj, já jsem Maxim. Filtr, jo, různé barvy prostě. A nebo že ahoj, já jsem Maxim a vítám že to nebude takové ostré. Projekt, tady můžete si dát zvýraznit mluvený komentář, nebo zvýraznit video, zvýraznit hudbu. Buď si to dáte do standardního nebo širokouhlého, ale pokud točíte na YouTube, tak si radši dejte širokouhlý 16:9. A zobrazení, tady velikost miniatur, no, to jsou miniatury úpravy. Tady se dostáváme k části, kde vlastně vy můžete to video vystřihnout. Třeba já tu nebudu chtít ten úvod, dám rozdělit. Teď ta rozdělená část výjmuji. Teď to je jakoby takové střižené, jo, dejme tomu. Tentokrát budeme hrát. Jo, je to střižené. Abyste pochopili, můžete prostě vždycky dáte rozdělit, potom pojedete, když už to zase chcete, dáte znova rozdělit a tohle výjmete a prostě to posunete. No, myslím, že jste to pochopili, já to tu tohle takhle předělám, tohle taky výjmu a výjmu, no, dejme tomu. Tady, pokud prostě chcete timelapse nějaký, tak a vrhneme se rovnou do hry. Ne, počkat, ne. Když si dáte 64krát, prostě bude to hrozně rychlé, jako když chcete udělat timelapse. Prostě, že to zrychlíte prostě nějakým způsobem, takhle, a dáte tam k tomu nějakou hudbu. To je asi všechno, co bych vám k tomu řekl. Potom, když už to nějak se udělali, tak dáte, už mám tady, dáte uložit film a dáte si vytvořit vlastní nastavení, pokud ještě nemáte. Pojmenujete si to třeba render a dáte si to do HDčka 1280x720. Jo, to můžete všechno nechat tak a dáte uložit, ale já dám ne, protože už to mám, takže si to uložím, potom se vám to vlastně začne renderovat a to je všechno. Já doufám, že jste to alespoň trošičku pochopili, pokud jste to pořádně nepochopili, tak se na to třeba podívejte znova. Myslím, že jsem to tak nějak vysvětlil a já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa, takže zatím čau.